Špecikor. Já právě product, to bychom tam neměli, tak ten juice... Product placement zase jsme tam neměli. To není taky moc dobrý. Sleduje, tak jsme zmrdlí? Nokia. Já přemýšlím, jestli nemám ještě něco na sobě. Já značkový hlas. Berlín je dobrý. No já tady se stydím. Ještě se starého života. A zrovna tohle, no. Tak. Takže kolik si myslíte, že zhruba máme, než tam se dojdete? 20 minut? 20 minut máme určitě. 20 minut máme určitě. Hele, pojďme si teda říct, o čem si budeme povídat, nebo o čem si zkusíme popovídat. Já jsem říkal Táně, obchodní akademie. Vy jste z obchodní akademie, učitelé z obchodní akademie. Táně učí ekonomii podniku, mimo jiný jsem koukal, ekonomii, ani nevím, jaký je rozdíl mezi tím. Já ti to špěně vysvětlím. Já učím dějepis, občanku, kulturní dějství, prostě humanitu. Je skvělý. A nicméně je to ekonomická škola, která produkuje hromadu ekonomů. Nevím, jakým způsobem, o tom si povídejme, ekonomů, který dělají různé podivné věci v tom dnešním světě, no minimálně trápí jako rodiče dvou dětí. A teď vy si tady hrajete s prospěšností podnikání, to je ten náš jako společný magnet, to je to, co nás stále vysvětlovalo, tak jsme se seznámili. My jsme připravili konferenci, letos vy připravujete příští rok. A teď mi přijde skvělý, pokud máme příklad školy ekonomický, kde se baví o prospěšnosti podnikání, tak podle mě my si to nemůžeme nechat pro sebe a musíme o tom mluvit. Takže je skvělý, že děláte tu konferenci a přijde mi fajn, kdybychom si mohli popovídat o tom, proč se teda tomu věnujete, co to vůbec je, protože to je jako skvělý termín, že prospěšnost, to každý vysvětluje jinak. A vlastně cokoliv nás k tomu napadne, prostě to pojďme probrat to téma. Je to strašně důležité, jo. Jsem hrozně ráda, že to tak taky vnímáš, protože my s čím se my hlavně setkáváme je, že to je pro lidi naprosto neznámá věc a naprosto nepochopitelná věc. Prospěšnost podnikání. Jednak prospěšnost a jednak proč ekonomka se takhle má, jako se rozhodla orientovat. A nedej bože, když ještě použijeme termín sociální podnikání, tím lidem úplně... Pojďme si teda to definovat, protože ono těch termínů, aspoň co já vím, jako je hodně. Používá se zkrátka CSR, že Corporate Social Responsibility, krásně česky, zodpovědnost moje oblíbená, prospěšnost, mluví se o sociálním podnikání. Co to teda pro vás je? Jak si to definujete? Tak, není to definičně v České republice usazený. Nejlepší je anglický výraz social enterprising, což je vlastně termín zaběhlej v cizině, social enterprising or social entrepreneurship. A vlastně v češtině se používají dva ekvivalenty sociální podnikání a společensky prospěšný podnikání s tím, že podle toho, co jsme se... občas odpovědné podnikání, nebo odpovědnost podnikání, že chceme vychovávat odpovědné podnikatele. Ale jde o to, že vlastně z těch špiček, které se tím zabývají, což je paní docentka Dohnalová z Univerzity Karlovy a Petra Francová řekla, tak se shodli, že to jsou ekvivalenty. Jo, že tady opravdu není autorita, která by to rozhodla, ale my je bereme jako autority. Oni rozhodli, že to je to samé a že to tedy znamená, že ne, že firma vydělává klasickým způsobem a pak něco udělá za ty peníze prospěšného, ale že to je o tom, že podnikání od počátku by mělo blahodárně působit na tu lokalitu, ve které se odehrává. Buď tím, že zaměstná znevýhodněnou skupinu lidí, nebo dělá užitečnou věc pro to podnikání. Ta aktivita samotná je prospěšná těm lidem tam žijícím. I čistě to podnikání, který dbá nějakých základních etických pravidel, se tam dá schovat. Prostě pekař, který peče kvalitní housky, nešidí to. Tak pro mě to je, když ten podnikatel se chová tak, že platí včas faktury, jedná dobře se svýma zaměstnancema, má rád svoje zákazníky a část ze svého zisku prostě investuje buď do zaměstnanců, do firmy nebo do té lokality, kde působí. Zkus to ještě jednou, prosím tě. Platí správně faktury, dostává svým závazkům, chová se fér zaměstnancům. Chová se fér zaměstnancům, myslí třeba na jejich vzdělávání, to si myslím, že je taky důležitý. No a když mu ještě zbyde část peněz, tak je investuje do toho místa, kde podniká. A ještě si říkal na zákazníky, že myslí. A myslí na zákazníky, no. Super.
Tak my to tedy chápeme to široce a chápeme to tak, že od počátku podnikatelské aktivity by ten podnikatel měl takhle přemýšlet. To znamená... Což je těžký, protože my žijeme v kapitalismu. Teďka čtu jednu knížku, tam ten člověk mluví o privátním kapitalismu, odlišuje ho od státního kapitalismu, kde hlavním cílem je množení peněz. To je způsob, jak se zvětšit v tom našem systému. A teďka je dost těžký si ty peníze dát jako prostředek, ne jako cíl, což je pro mě, taky tam se shodneme v tom, to je to prospěšný podnikání. Já jsem se zamiloval teďka do termínu obecně prospěšná společnost, který je nějak v naší legislativě, ale já si myslím, že bychom měli škrtnout všechny tyhle ty sociální podnik. Co to je sociální podnik třeba? Je opak sociálního nebo co? Podle mě by jakýkoliv podnik měl být obecně prospěšný zaměstnancům, zákazníkům, komunitě, vlastníkům, aby z toho všichni měli to, co z toho mají mít, aby to prostě bylo fér. Aby nebyla malinká skupina hyperbohatá a pak hromada takových těch, jako, který musí po večerech ještě smažit hamburgery, protože vlastně jako nestíhají. A nemůžou hlavně v tom podniku být lidma. Jako obecnej takový jako rys. No, já taky věřím tomu, že my když tady o tom začneme učit, že x našich studentů bude přemýšlet o tom, že si založí svůj vlastní biznis. Že se nestanou součástí jenom nadnárodního korporátu, protože já si myslím, že to je nebezpečí dnešní společnosti, jenom nadnárodní korporáty, a že vymizí to malé podnikání, bude to ten malý pekař, prostě bude to ta malá firmička, budou to ty živnostníci. Já si myslím, že pro tu ekonomiku jsou tyhle lidi naprosto klíčoví. A ještě mi přijde důležitý, že byste jim mohli pomoct ukázat tu jinou cestu, že je důležitý vzít něco, co máte rádi, a co je někomu užitečné, to je důležitý. Taky moje oblíbená otázka poslední dní. Na škále 1 až 5, jak byste hodnotili vaše práci, co se týče užitečnosti, skutečné prospěšnosti, to, jak ta vaše práce fakt jako mění svět toho člověka nebo těch lidí. A na tom si uvědomíte, kolik je tady jako zbytečný práce, především v těch korporacích, všechny ty jako finanční oblasti, ty call centra, ty junior manažer, senior manažer. No, ale ono i ve státní správě. Státní správa. A jak důležitý právě je, nebo jak důležitá je podpora toho podnikání, když člověk do toho nejde proto, aby zmnožil prachy, ale jde do toho, protože chce dělat něco, co ho baví a co zároveň slouží ostatním. A peníze. A tam vždycky ještě dojedu myšlenku. Určitě. Tam já vždycky, když tohle řeknu, tak hromada lidí mi řekne, no ale jsou prachy jsou důležitý. Říkám, jasně, ale nejsou cílem, jsou prostředkem, tam prostě jako mají jiný pořadí. To je to, co si myslím, že byste mohli tady nějakým lidem předat. A za to vám děkuju. Mě děsí vždycky to, když ty lidi, opravdu ty studenti, my chceme studovat proto, abychom byli bohatí. My chceme studovat, abychom měli tituly. A říkám, to nestuduješ proto, ty studuješ proto, abys něco uměl, abys něco znal, že tě to baví a tak dále. Ale to je to nejdůležitější přece a tam to ostatní s tím přece přijde. Jako, že dostanu titul, protože to vystuduju, jako, dostanu práci, ale zase ta práce, když ty lidi, oni už dopředu tuší, že ta práce třeba nebude bavit. A je jim to jedno. A jdou tam jenom za ty peníze. A já když to vidím, já jsem chvilku byl zaměstnaný v bance a já jsem tam dělal práci, já jsem tomu nerozuměl, co jsem dělal. Já jsem něco klikal do počítače a vůbec nerozumím tomu, co dělám. A to si myslím, že je problém dneška, že lidi nevědí, co dělají. Neznají ten výsledek té své práce a to je zoufalý. Teď tady ta kampaň Jobs.cz, proč nás nebaví naše práce, měsíc na zpátky to skončilo. Tak to je za otázku, je to přeci jasný. Proč nás nebaví naše práce, jako koho by bavilo čukat něco do kompu. Něco, co je naprosto neužitečné, když se tím jako zamyslíte. Něco s lidma, ke kterým já nemám žádný vztah. Tam prostě jako ta práce nemá žádný z parametrů, který by měla mít, aby vás to jako bavilo. Prostě co to je za otázku? Teď jsme na to totiž přišli, člověk učí dělbu práce jako téma. A vlastně u té dělby práce jsme na to přišli, jsme to rozklíčovali, jak vlastně mě i zajímalo, jestli je to napadlo
ty studenty vůbec, jestli je pro ně důležité uvědomovat si celý ten proces, k čemu ta jejich aktivita spěje, od začátku až do konce, někde v tom zaměstnání. Jestli vůbec nad tím takhle přemýšlí. Spousta z nich vůbec ještě je nenapadlo nad tím přemýšlet, že vlastně ta dílčí aktivita, ta dělba práce směřuje pouze k efektivnosti a k nákladové úspornosti, ale že se tam vůbec nehledí na tu spokojenost, na ten dobrý pocit z té práce, na tu smysluplnost. A hrozně těžko oni teď dokážou odhadnout v těch 17, 18, že je čeká docela ještě velká řada let. A že udržet si to nasazení, tu spokojenost v životě, radost v životě a to vlastně získávají hodně díky práci, mohou získat díky práci, protože většinu času trávíme tou prací, že jo? A teď ona nás ještě identifikuje, že se ptáme, co děláš, a lidi odpovídají, já jsem. Jo, my jsme naší prací a teď pokud děláš něco, aby se byla efektivní a vydělala prachy, no tak co to je pak za život? A víte co, vy jste možná první lidi, kteří jim tohle to říkají. Teď oni to vidějí u svých rodičů, vidějí to ve filmech, vidějí to v reklamě, vidějí to všude kolem. Tak najednou někdo přijde a mluví o smysluplnosti práce, no to musí být šok. No já mám ještě jako 3 postřehy, které bych ráda, aby třeba dneska ještě nějak padly, nebo jsme si řekli, že vlastně proč to rozjíždíme v Karlíně vůbec, ten projekt, co tím chceme říct. Pak druhý, proč to vlastně děláme, a to souviselo s tvým postřehem, že jak jsi škáloval, čím je vaše práce užitečná, proč to děláme my učitelé. A třetí věc je, co na to podnikatelé, na tu naši snahu. To je taky hrozně zajímavý ten jejich vhled, protože my jsme z akademického prostředí a pak máme i vhled toho reálného prostředí. Tyhle 3 body bych ráda, třeba kdybychom si ještě řekli, že mi to přijde docela zásadní pro ten projekt. No, možná... Počkej, pro ten projekt, zkus v agenturní zkratce představit ten projekt, co to teda obnáší? Dá se říct jednou větou, jednou větou, prostě náš projekt je, aby z naší školy odcházeli odpovědní mladí lidé v tom pravém slova smyslu. Nemusí to být podnikatelé, můžou to být i zaměstnanci, ale jde o to, aby byli odpovědní. Odpovědní vůči ale důležitým věcem, ne vůči někomu, ale vůči sobě, vůči svému svědomí. A tím my doufáme, že zlepšíme, že to je taková naše neviditelná ruka, ale ne trhu, tím doufáme, že prostě zlepšíme život nás všech. Takže to vlastně jako otáčíte oproti většinové společnosti, kde tím hlavním je individuální svoboda, tak vy říkáte, je potřeba být zodpovědní, to znamená dbát na svobody ostatních a tím způsobem my teprve si můžeme zajistit udržitelnou svobodu. Což je můj pohled. Myslím si, že taková ta individuální sobecká naše tady je neudržitelná, protože já pokud nebudu koukat, kde vy máte nohy, budu vám na to šlapat, tak vy mě tu svobodu nakonec nedáte. A já o ní přijdu. Jo. Chápu smysl. Co se týče naplnění toho projektu, tak vím o té konferenci začátkem dubna. Smyslem té konference je co? A jak by se to pak teda mělo projevit u vás ve škole? Jakou úlohu má sehrát ta konference v tom, jak bude fungovat škola ještě možná? Chci říct o celé té koncepci ty? Nebo Začněte, já tě doplním. Přesně, my to máme tak. Že konference je vlastně krok k naplnění. Není to vlastně ten jeden jediný, není to vlastně ten projekt. Ten projekt je o tom, že chceme vytvořit vzdělávací koncepci s krycím názvem Společensky prospěšné podnikání na střední škole. Chceme prostě učit ve všech ročnících, aby to nějakým způsobem je zasáhlo téma společensky prospěšného podnikání. Chceme ho učit nově, chceme ho učit moderně, chceme zohlednit nový pedagogický přístupy, všechny možné, Montessori, Waldorf, jako vybrat si z toho vlastně, neříkat, že to je waldorfský styl, vybrat si z těch směrů to nejlepší, co dávají. Protože to pak možná tu motivaci, proč to děláme, bych ještě pak probrala nějak uceleně. Teď mluvíme o té koncepci. Takže snažíme se vytvořit koncepci společensky prospěšného podnikání, která bude učené nejenom na naší škole, ale bude prostě předatelné i na jiné střední školy. To jsem si chtěl zeptat, takže se to dá vysít od vás potom, jestli. Ale my to teď tvoříme, to není, že to je ještě hotový projekt. My si to potřebujeme vyzkoušet. Jestli to vůbec je možný, tak my už jsme zahájili pilotně některé akce právě s Lukášem Policarem. Chceme vzdělávat kantory v oblasti, my sami cítíme, že my nejsme papežové, my se sami v tom potřebujeme vzdělat, takže jsme udělali grant s paní Francovou a
mluvíme o tom, že chceme vychovávat odpovědné podnikatele nebo podnikatele, tak máme k dispozici simulaci startup, kde oni si opravdu v rámci 3 dnů vyzkouší, co to je reální podnikání, projdou si od založení a 4 měsíce tu firmu vlastně jako táhnou a vedou, musí vytvářet nabídky, orientují se na trhu a tak dále. A musí řešit i něco, co je pověst firmy, nebo jinými slovy můžeme říct odpovědnost firmy. To rozumím, takže to tam je. My tady vlastně, promiň, ty jsi chtěl něco říct, ještě jsem chtěla upřesnit, že my tady zohledňujeme jakoby více směrů. Podle mě my 3 jsme toho plní, takže my si pojďme si skákat do řeči. Ne, ale že tady zohledňujeme několik směrů. Zohledňujeme to, že cítíme, že klasické metody vyučovací už prostě nefungují. Potřebuje se učit prakticky, reálně, užitečně, smysluplně, svobodně. To je první věc, kterou v tom projektu chceme zohlednit. Já tady teda skočím do řeči, mimochodem vidím, jak jste mi tady provedli po škole, jsou tady ty různý studentský projekty, jeden bufet, druhý bufet, cestovka, další cestovka nebo co, že ty děcka nesedějí ve třídě a poslouchají vás, a že to jako fakt žijou. Přesně tak, ale přijde nám to málo. Nám to přijde málo, protože to je opravdu vždycky takový jako výkřik, tohle se děje, ale není to systematicky a pořád. A my bychom rádi, aby to bylo všude a pořád nejlépe. Ne, protože jedině tak ta škola má nějaký smysl v současné době. Vlastně i ta naše vůbec iniciativa vznikla kvůli tomu, že učitelé, my si hledáme naše místo v současné společnosti, protože to nejsme za dob Rakouska-Uherska a ta funkce učitele je teď prostě jediná. A my jsme učitelé ekonomické školy, tudíž jsme si našli téma společensky prospěšného podnikání. A ještě to je takový obor, který je momentálně tak, jak na něj nahlížíme úplně špatně a je na rozcestí. A v době Rakouska ten učitel měl jediný ty informace a pak je předával. A dneska ty informace jsou všude. My přece nebudeme předávat informace, které si můžou sami najít. Které ještě budou takhle ve škatulkách, jako my aspoň, kdybychom ty škatulky propojovali, tak by to bylo dobrý. A to bohužel ta interdisciplína se pořád neděje. Takže my vlastně, chtěla jsem mluvit systematicky, ale teď mi to nedá, my musíme prostě přeskočit k té motivaci. Takže my jsme si vlastně řekli, takhle to nejde. Oni jsou otrávení, my jsme otrávení. Chodíme, je tady 50 učitelů, spousta z nich chodí do práce tak jako už z rutiny, ubytě a říkali jsme si, to přece není možné, teď ta škola ještě musí mít nějakou funkci, debatujeme o tom už spoustu let, prostě upiv i neupiv, ale prostě říkáme, co teda budeme dělat, aby se to zlepšilo. To nemůžeme to takhle nechat být. Nikdo nás v tom nevede, to je taky důležitá věc, že nepřichází žádný impuls z hůry. My si to musíme vymyslet. Myslím tím třeba i zřizovatel, myslím tím třeba ministerstvo školství, který by nějaké impulzy mohlo vydávat, ale nevydává. Možná díky bohu, že nevydává, ne? A tak vydává impulzy, které nejsou tohoto ražení. Ale víš, vás to aspoň k tomu, aby byste se nad tím zamýšleli. Ano, řekli jsme si, že to musí ta změna začít ze spoda, musí začít od nás. Takže to je první aspekt. Druhý aspekt je, že vlastně se studentama řešíme spoustu problémů, které jsou okolo nás. Ale my jako učitelé jim o těch problémech mluvíme a štvalo nás, že je nedokážeme řešit. Protože my řešíme hlad, války, korupce, prostě to neustále se na něco naráží. A teď skončíme vždycky u toho, no je to prostě hrozný, je to hrozný a teď... Ale to je daleko, to nemůžu ovlivnit, to nemůžu změnit. Vlastně my máme úplně dobře udělanou metodiku od Člověka v tísni, co se týká lidských práv, co se týká třetího světa, migrace a tak dále. Tahle témata my umíme s nimi řešit prakticky, tahle témata my s nimi jako děláme, ale tu každodennost ekonomickou třeba, nebo každodennost tady dnešní, která by nás měla trápit víc, nebo nevím jestli víc, nechci to teďko, to se nedá si porovnávat vůbec, tak, ale udělanou nemáme. Máme učebnici ekonomiky, možná pracovní list a to je všechno. Ekonomika je pro nás tak jako výsostně teoretická disciplína. No a čím se vlastně, to je ještě další jako téma pro diskuzi, vůbec funkce ekonomie v současné době, ale tím se dostáváme vlastně k tomu, proč se jmenujeme, nebo proč vlastně jsme si dali motto Be in Karlín. Protože my jsme si říkali, tak kde trávíme nejvíc času? My i studenti v Karlíně. Jsme ekonomická škola. Co nám umožní vystrčit růžky do Karlína? No, naše podnikání, které se tady už odehrává a jsou tady prostě reálné studentské firmy, tak jsme si říkali, no tak vy si těma studentskýma firmama, máme to povolené v akreditaci, prostě možnost podnikání, tak
pojďme prostě se do toho Karlína otevřít, už nebudeme zavřená budova, která si to tady prostě tutlá, studenti přijdou, teď se to tady něco mele, pak zase odejdou a ten Karlín jako kdyby neexistoval. Že cítíme, že obzvlášť ve městech není ta tendence si všímat toho svého bezprostředního okolí. No tohle mě teda můžu? No, ne, mě tohle trápí. Poslední léta si všímám, jak moc někde žijeme a někde bydlíme. Že jako jezdíme, třeba žiju teď 3. rok, 4. jsme tam Komořany, Modřany, Prahy a to je taková jako noclehárna vlastně, kde od pondělí do pátku lidi se seberou, sednou každý do svého auta, taky zajímavý fenomén, ten automobilismus. A teďka v těch zácpách se pomalinku šinou jako do centra a já tam v tom našem bytovém komplexu zůstávám společně se sousedem Marusem, který pracuje taky z domova a matkama dalšíma. Jo, a to je jako celý. A teď tyhle ty lidi jedou někde do nějakého podniku, kde vlastně oni to tam taky jako neznají, protože tam něco jako většinou klučují někde v kancu. A večer zase jedou se vyspat domů. Teď vlastně jako kam já patřím, kde je to jako moje? Je to někde jako moje? Cítím tam vůbec nějakou jako zodpovědnost. A proto já úplně to se tady raduju. A to seš v Praze. Potom ještě jiný fenomén jsou opravdu satelity za Prahu. To je ještě bych řekl. To je ještě strašnější. A to jsme ještě jako maličkatý městečko ta Praha, že když se podíváš na ty megapole. A že to je vlastně jako stejný. A proto já se jako obrovsky raduju, že jste oba o tom mluvil, o tom, že tam je ten pohledou z odpovědností vůči komunitě, že tam taky máme prostě za rohem firmu, kde ta firma nám tam minimálně smrdí furt nějakýma kamionama a autama. A teď zapojili se do pořádání čarodejnic, třeba jako jedna akcička, ale že by se toho dalo dělat daleko víc, že prostě my jsme součástí té komunity, my jsme prostě tady, jak je tohleto důležitý. Aby jsme o tom jako začali mluvit, aby jsme to jako začali žít. A těžký mě přijde tohle tématu. Ještě je, že ono to je vlastně tak jako nový. Ono je to staronový, ono už to tak jako bylo. Jak to jako... Víš, jak ideálně by bylo zvát sem třeba lidi z těch firm, bylo jako pozvete, jako těho někoho. Jo, to vlastně, to můžeme trošku rozpracovat, jenom, že tak jeden Karlín, protože všichni jsme tady z různých koutů Prahy, my bychom se nesladili, kam se zaměříme. Zaměříme se na Karlín. A teď přesně, jak jsi říkal, že to je nový. Ono vlastně spoustu těch studentů vůbec ani i nás to třeba předtím nenapadlo, že ten Karlín bychom mohli mít rádi. Že vlastně to je místo, ze kterého my si bereme, protože tady studujeme, ale že bychom do něj mohli něco dávat. Že to je místo, který má problémy, ale který třeba nejsou úplně smrtelně na umření vážně jako válka. Který se neuvěřitelně změnilo. To je příklad místa, který je nastartovaný. A že vlastně my tím chceme dokázat, že já se bojím, že už tu myšlenku držím asi 10 minut, že vlastně my sice nevyřešíme teď momentálně hlad v Africe, že člověk si rád zaštiťuje těma velkýma problémama, jako já nezvládnu, ale my dokážeme, když každý bude v tom svém bezprostředním okolí dělat dobře, nějakou svoji aktivitou, kterou vzhledem ke svým schopnostem dokáže, tak když nás bude takhle hodně, tak se třeba dostane i na ten hlad v té Africe, tímhle způsobem smýšlení. Gáví, buď změnou, kterou chceš vidět ve světě. Dělat dobře, zkus to definovat, co ti myslíš? Dělat dobře. Když se na to bude dívat někdo z vesničky, někde ve Skydech, tak co může... No, že budu empaticky přemýšlet o tom svém okolí. Budu říkat, jak já, vzhledem k tomu, co umím, můžu tady dělat dobře, prospívat tomu regionu a zároveň, a tam je ten fígl, a zároveň se tím třeba ale i uživit. To je už ten další stupeň. Dělat něco, co bude teda užitečný, co bude užitečný pro někoho v té oblasti, pro životní prostředí, pro kulturu, pro dobrou náladu těch lidí. Těch aktivit je strašně moc. Tady může pracovat právě ta fantazie našich studentů, to je potenciál, který my chceme využít. Oni mají neuvěřitelnou fantazii, kterou vlastně ve škole skoro nesmí používat. Když jsme ekonomka, jo. A my to právě my nechceme, protože ta fantazie se dá použít. A teď my chceme zkusit, a my nevíme, jestli to právě jde. My si to chceme vyzkoušet. Jestli jde dělat to, co člověka hrozně těší a baví, naplňuje, tak jestli se tím jde i uživit. To my s nima chceme vyzkoušet a říkáme si, tak jsme ve škole je zkoušení prostě. Půjde to a hlavně, já jsem se teď o víkendu začet do jakoby robotizace a koukáte na všechny ty čísla, že polovina práce, tak jak ji známe, zmizí do 10 let, takže
nevyužívat fantazii nejde. To ještě máme možná ten luxus nevyužívat fantazii 2-3 roky třeba. To nepůjde. To je prostě... Takže není to jednoduchý, tady ten model, co my chceme nastolit, to znamená vnést to podnikání tady zachovat, protože upřímně řečeno jsme ekonomická škola, my nemůžeme se od toho odklonit a myslím si, že poskytujeme fakt dobrou technickou výbavu, nadprůměrnou skoro těm našim studentům, co se týče těch technických otázek, řízení firmy, účetnictví, znalost výkazů, práce s výkazem, a to všechno oni potřebují. Ale my tam chceme paralelně už od počátku právě vnést tu myšlenku, vymyslete to tak, aby toto všechno jste zužitkovali k něčemu prospěšnému. Filozofie a hodnoty. No. To je to, co říkají lidi, kteří já čtu, Gary Haley třeba říká, kapitalismus paráda, výborný, akorát je do toho potřeba dostat hodnoty. Nějaký typu ohleduplnost, zodpovědnost, jinak prostě nemůže fungovat. Evropa ty hodnoty přece potřebuje, teďko víc než co jinýho. Jako máme všechno, máme hrozně moc peněz, žijeme si, jak jsme si nikdy nežili v historii a zapomněli jsme o ty hodnoty. Na to a už to začíná bolet. A my přece neobjevujeme Ameriku tím, že říkáme, tak někde bydlím, někde studuju, tak to místo mám rád a pro to místo chci něco udělat. Teď na vesnici přece, já mám chalupu v Jižních Čechách, tam se schází vesnice jednou za čas celá a něco udělá pro tu vesnici. To je ono, to je přece to, pak si udělají ples, jako, a pak si udělají tyhle věci a je to úplně přirozený. Ale je šokující, jakou to způsobuje nedůvěřivost, jakou to způsobuje reakci, jako že to je něco takového jako skoro punkového, nebo přitom je to vlastně cokoliv, co boří status quo, je jako rušící, že prostě jsme stádní a pokud někdo vybočuje, tak to nás prostě rozčiluje, ruší. No, ale vlastně je to naprosto lidský, je to návrat vlastně k lidským pocitům. A u těch mladých lidí navíc my cítíme, že to roubování, oni se vlastně přijdou že z základky a to roubování je do toho technického uvažování, ziskového, ono jim vlastně ani není v tom mládí moc blízký. Že my je tady pokroutíme, oni jdou do toho, že ho tam moc od něj neočekávají. No nejhorší pro mě bylo, když jsem se ptala studenta, teďka máme i vošku, kde jsou starší studenti, on tam nějak ležel, já jsem učila nějaké téma fakt jako hodně technický, už nevím přesně, co to bylo, a já jsem říkala, proč tady ležíte, jakoby, jak se cítíte, a on, no, prostě já bych si radši kreslil, nebo něco, dělal bych něco prostě jiného, než rovna tohle téma, třeba platební bilance, tam mě prostě moc neoslovuje. A já jsem říkala, no ale teď si představte, že budete do práce a budete tam každý den minimálně 8 hodin a budete mít třeba úplně stejný pocit. Jakože byste dělal úplně radši něco jiného a vy tam budete dělat nějakou mechanickou činnost a on řekl, no ale s tím já počítám, že to takhle bude. A to vlastně bylo, to vím, že jsem ti říkala několikrát, to byl pro mě naprosto burcující okamžik. Hele, to je to, co slyšíme v té škole od malička, a to vydržíš. No právě, a já jsem si říkala... V polovině první třídy já řeknu, mě to nebaví, mami, musíš, to vydržíš těch 10 let, 15 let, 20, 40 let, to vydržíš. No. Právě, takže na to musíme reagovat, aby tuhle letargii prostě ve 20 letech člověk neměl. A já si myslím, že v tom, co budeme dělat, že to je, já tady učím tady kulturní dědictví a oni znají ty velký celoplošní televize, znají ty Evropy 2 a tyhle ty věci. A já tady vždycky jsem od nich, jako vždycky jsem chtěl jim dávat tu alternativu, takže jsem jim ukazoval rádio 1, učil jsem jim jazz, jako, a tyhle věci. A v tomhle to vidím, že to musíme to dělat přirozeně, musíme to dělat násilně, ukázat jim tu cestu, ukázat jim, jiná cesta je možná prostě a je nám jasný, že si to nezvolí asi 90% lidí, ale pokud se to zvolí alespoň někdo zjistí, protože oni to ty lidi nevědí třeba, že to mají vůbec možný, že takhle se dá žít, protože oni jsou opravdu od malička, my jsme to od malička rostou s těma korporátama, který si je vychovávají, oni jsou opravdu vyrostou v tom koutku v McDonaldu, tam jsou zpracovaný a rostou takhle dál a vůbec nenapadne se zamyslet, že by to šlo taky jinak. Tak oni se narodili, to jsou děcka, kteří se narodili do kapitalismu, že? Přesně tak. A doprostřed kapitalismu, že? To jsou děti 90 let, 2000 máme roční. To je ale přesný, znovu se vracíme k té otázce, co je současná úloha školy. Co je současná úloha školy? Prostě škola není korporace, škola podle mě je pořád hodnotová instituce, takže
že tam hlavně dva. A to se dostávám vlastně i k reakci podnikatelů, protože my si teď s Pavlem máme takovou jízdu roční, kdy se napojujeme na co nejvíce lidí a zjišťujeme prostě jakýkoliv názory, postřehy, tu dostáváme pár facek, tu dostáváme pohlazení, prostě zažíváme vše možný reakce. Ale hodně podnikatelů nám vlastně řeklo, to nejde. Ten váš model nejde. Prostě nejde od počátku myslet prospěšně. Ne, oni řeknou, my chápeme, že s tím ziskem jde udělat něco smysluplného, ale nejdřív musíte rozjet biznis, který funguje, a pak to tam nějak napadne. Ale že to je generačně, ale že to je, já myslím, že lidi, kterým je 30-40, tak uvažují jinak, než uvažují ty podnikatelé nebo ty mladší, kteří vyrostli v 90. letech. Prostě, že to je o něčem jiném. Ne? Tak si totálně myslím, to je generační záležitost určitý. Někdo je uvědomělej už prostě ve 30, někdo není uvědomělej ani v 60. Prostě zažíváme různé reakce a my sami nevíme, jestli to teda... Já si myslím, že musíme spojit síly, začít je hledat a dávat je dohromady a začít hledat ty. A taky vidím jako problém s tímhle tématem, že ty termíny jsou jakoby vyprázdněný a že jim každý rozumíme různě. A že co aspoň jakoby hledám já, je podnikatel, který podniká proto, aby změnil něčí život, aby tu planetu udělal obyvatelnější, aby někomu posloužil a na tom vydělal to a ho uživil. Nehledám podnikatele, který potřebuje růst, být první, druhý, třetí, vydělá velký prachy a pak založí nadaci a dělá oblivý věci. Tomu já říkám pustkový management. To je zajímavé, teď jsem četl nějakou knížku, že ten člověk vykritizuje Richard Wolff, Democracy at the Workplace, myslím. A ten člověk kritizuje kapitalismus a mluví o období, kdy se lidi začali uvědomovat neblahost otrokářství. A že by vlastně byly dlouhou dobu byly dvě skupiny kritiků otrokářství. Jedna skupina kritizovala to, jak ty chudáci prostě jsou v těch tvrdých podmínkách a že by měli mít lepší jídlo a líp spát a že by možná mohli mít jako trošku svobody. A pak byla druhá skupina, to byly lidi, kteří říkali, že otrokářství je úplně špatně, to prostě jako se musíme posunout, ne úplně jako, že by. A mně přijde, že to je jako dost podobný dneska, co se týče fungování korporací, firem a obecně toho dnešního privátního konzumního kapitalismu korporátního, kdy co se týče prospěšnosti, tak tady máme taky hromadu organizací, které vyhlašují soutěže o co nejvíc zodpovědnou firmu a já nevím co všechno. A když se kouknete dovnitř, tak tam máte McDonald's a ČSOB a různé prostě firmy, které v tom core biznisu vůbec nekoukají napravo, nalevo, co se týče zaměstnanců, co se týče zákazníků, co se týče komunity, vůbec nekoukají, maximalizují zisk, snaží se to dělat jako navoněně, protože to je hezky marketingový, teďka jako to funguje. No a pak, když už někoho zabolí svědomí, anebo marketing řekne, ale bylo by dobrý, tak založí nadaci a teď tam prostě McDonald's podporuje fotbalový manšafty dětský a říká, že mají skvělý kelímky rozhoditelný a nevím co. A teď já jsem dost jako ten kritik otrokářství jako systému. Mně přijde, že tohle je špatně. Ten odpustový management a předpokládám, že taky. Protože nám to dělá obrovskou nedůvěru, že my když řekneme, tohle to je top zodpovědná firma, a teď je to třeba T-Mobile, nebo nějaký takový, prostě, který fakt jako nepřemýšlí, ale najednou dostanou prostě stříbrná a bronzová medaile, tak myslím, že většina z nás na to máme antény, že víme, ale tady je něco prostě blbě, tady je rozpor, tady prostě oni něco kecají a tady něco dělají. A pak, pokud si chcete povídat s těma lidma o zodpovědnosti, prostě no jasně, sociální firma, to jsme slyšeli, je to úspěšná firma, jasně. A je to prostě, ztrácíme čas podle mě. Ničí nám to důvěru. Já mám tak ty náš postřeh, tak ty první já už to říkám. Ne, ty říkej, mě to strašně nabíjí, že to říkáš, protože... Já mám postřeh, jeden jsem možná zapomněl, ale jeden mám to, že my když budeme vychovávat těm korporacím nebo těm firmám ty lidi rovnou, tak my o to víc, my budeme, jako to je, mě napadá lepší slovo než nakažený, my je nakazíme tou jedností. My infiltrujeme.
A oni to budou cítit jako srdeční záležitost svojí. Takže ty firmy to teď vnímají jako vnějškově hrozně. Vnímají to, je to populární, musíme to udělat. Ale když tam budou lidi, kteří už budou mít zkušenosti, kteří budou mít zážitky s tím, tak si myslím, že by se to dalo změnit. A bojím se tady jedné věci, že já jsem trošku, mám strach vždycky z revolucí nějakých velkých. A já si myslím, že to musí jít jako dílčíma krokama a dílčíma změnama. Já jsem tady v tomhle prostě vyznavač filozofa Popra, který říká, že jsou prostě potřeba, že jsou dílčí změny a pak je ty dílčí změny sečtou a třeba pozná se, kolik jich je. Jako, tak souhlasím. Já teda ale tady nevím, jestli rozumím, ale já nezdílím to, že budeme posílat osvícený lidi do korporací. Já myslím, že korporace je prostě ta anomálie a že nějak prostě jako to umře postupně. Protože smyslem existence korporace je maximalizace zisku pro akcionářů. Teď myslím veřejně obchodovatelný veliký firmy. Nemluvím o těch i jakoby velikých korporátně fungujících soukromých. Tam si myslím, že to je, pokud je to v nějakých, jako tam je nějaký dlouhodobý přemýšlení, nějaká kontinuita, můžou tam být zpravidla, jsou tam nějaký hodnoty toho vlastníka, toho zakladatele. Ale jinak nevěřím co to je za slovo, ve změnu systému uvnitř korporací. Já už osobně jsem to vzdál a spíš věřím v podporu malého podnikání, lokálních firm, to, co od vás slyším. To je můj názor. K tomuhle jsem dospěl, taky jsem si myslel, chodíval jsem tam dřív a už tam chodíte. Tak to dořekni. Ne, že my zažíváme, máme fakt jako různé zkušenosti, že přijdeme někam, opravdu se to odvíjí člověk od člověka a potom záleží, jak moc je vysoko v té korporaci a jak moc může ovlivnit. Jsou tam skvělí lidi, já potkáváme jako otevřený hlavy, zpříznění duše, akorát pokud vy jste, já nevím, čemu to připodobnit, jako že byste přišli za osvíceným dozorcem ve věznici a teď se bavili jako o naprosté svobodě, to tam není. Modelový firmy, organizace, to prostě, já to tam nevidím. Já, když se o tomhle bavíme, tak jenom vždycky potom mně připadá takový pocit beznaděje, jestli i my tady, ta naše skupinka, která aktivní asi 6členná, taky není. Když si představím, co všechno nad námi je, ty různé hierarchie, struktury a systém, tím, že jsme státní škola, jestli to tak taky není. Ale my doufáme, že ne, protože my vlastně všechno, co slibujeme, že budeme teď dělat, nebo se snažíme dělat, tak to už jsme dávno slíbili v tom školství. Víš, co myslím? Ale já si myslím, že nás totiž by zabilo, že změníme svět, nebo změníme to celý. To, když to budeme tenhle pohled mít, to jsme si řekli, že nechceme. Tak schoříme. Prostě jako brzo. My musíme řešit i ty dílčí kroky. A tak nemůžeme říct, tohle jsme povedli, tohle jsme udělali. Ale obecně je to pro mě taky jako veliká otázka, protože jsem rodičem v základní Montessori škole, která je součástí státní školy. Tak pro mě je otázka, jak moc může svobodný model fungovat v tom současném veřejném modelu, nevím. Potkal jsem paní ze São Paula, brazilského, která mi povídala o několika demokratických státních školách v Brazílii. Třeba to je pro mě jako naděje, že to prostě pokud v Brazílii, že to je jako chlapácká kultura, když to tam může fungovat, tak jako sakra, protože to nemohlo fungovat u nás zase. A já si ale myslím, že když těch dílčích aktivit bude co nejvíc, tak to je přesně ta občanská společnost, kterou potřebujeme. Ta občanská společnost se budeme tvořit, a to se to tvoří ze spoda, nikoli ze zhora, ale ze spoda, když se to tvoří, je to vždycky lepší. No pro nás je, já mám teď asi 3 postřehy, které asi všechny zapomenu, ale jeden z nich, co je pro nás strašně radostný, že vůbec touhle iniciativou Be in Karlín se zaktivizovali lidi v Karlíně. Vůbec, že nějak se napojujeme, propojujeme. Ta škola prostě je místo setkávání. Sousedi anebo podnikatelé tady místní? Třeba konzorcium pro Karlín, podnikatelé, který se snaží něco tady dělat dobře. V rámci svých možností. Super. V rámci toho, čemu rozumí. Je tady iniciativa Karlín sobě. Skvělý, ale mimochodem teda Karlín je výborný, jo? Přijďte se podívat k nám do Komořan nebo do Modřan, když byste chtěli jako kritizovat svoji čtvrť. To je jako Karlín, Letná, Holešovice, Vinohrady, to jsou jako, tady to žije. Ano. Tady máte na co navazovat, si myslím, máte spoustu zpřízněných duší. A ta škola vlastně musí žít s nimi. Divoký matky, smysluplná škola za rohem, to jsou jako, tady jsou samý kamarádi, Mošalekáry, takže jenom to doplnit třeba o tenhle prvek, který tady zatím neexistuje z hlediska prostě. Dá tomu leadership, víš co, jako, a přece tím vzít ty studenty. No, to je vlastně náš sen, ale ještě k těm dílčím aktivitám.
Já se totiž bojím i toho, tak se zase vrátíš, zadej práci. Já zadám práci a vrátím se. Ono už možná stejně to bude dlouhý, tak jestli zvládneme třeba dát 3 minuty a tečku, nebo už potřebuješ jít, co myslíš? Dáme 3 minuty a tečku. No, 3 minuty a tečku. Bojíme se jenom, a na to se snažíme dbát, aby ty dílčí aktivity nebyly jenom prostě nějaké dílčí výstřely. Proto pracujeme na té koncepci, která by byla předatelná, protože cítíme, že něco se může změnit, pokud budeme koordinovat aktivity nejenom u nás ve škole, ale třeba i více na úrovni více zpřízněných středních škol. Že bychom vlastně zohlednili nejenom to pražské prostředí, ale i jiný regiony, i jiný prostředí. A to by byl náš takový jakoby sen, vytvořit nějaký takový balíček, který by prorůstal s tou školou od prváku do čtvrťáku a který by byl použitelný prostě i na jiných ekonomických školách. A pokud se na to bude dívat nějaký středoškolský učitel nebo i vysokoškolský, když vám napíše, tak máte vy mu co odpovědět teď už, nebo? Máme co odpovědět, rozhodně. Rádi bychom se napojili. Super. No. A nebo se na té konferenci 1. až 2. čtvrtý je to, tak tam jsou místa ještě? Tam jsou místa. My teď momentálně jsme řešili finanční stránku té konference, aby jsme si dopřáli všechno, co si tam dopřát chceme. Řešíme pořád finanční stránku. A konference bude, i když nebudou prachy? My si myslíme, že už bude. My si myslíme, že už to Já jsem koukal na ten web, tak tam to vypadá dost jako připravený. My si myslíme, že ji dáme, ale třeba chceme si dopřát, aby ta konference měla svoji kulturní část. To znamená, chceme si dopřát procházky s architektem, abychom ten vztah ke Karlínu hnali i tudy, přes pocity, nejenom přes fakta. Tudíž chceme udělat třeba koncert, chceme udělat čtení, poezie, chceme udělat vernisáž, prostě doprovodní aktivity. Určitě už máme zajištěnou tu odbornou část a workshopy, to pokrajeme, to si myslím, že je v klidu. Ale teď vlastně koncert nebude, i když ho chceme udělat nízkonákladově, tak něco bude stát postavení scény, chceme udělat všechno ve škole a tam asi za ty peníze bude papat nejvíc. Chceme udělat případně výstavu karlínských umělců v Karlínském parku, chceme do toho zapojit Karlínský park, takže tohle taky bude, tohle taky nám bude žrát peníze, ale doufáme, že i na tohle budeme dobře. Ať to motto té konference nebo ten název je opravdu Be in Karlín, ať je to celý, ať je to komplexní. Ale zároveň to může být Be in Pardubice, Be in Prostějov, Be in Ostrava, víš, je to o tom povzbuzení vztahu k té lokalitě všema možnýma prostředkami. Takže my chceme dát návod, jak to třeba udělat pro střední školy, ale zároveň chceme i zdůrazňovat během celé té konference, že mít rád svoje místo a místo, ve kterém působím a lidi v něm je strašně důležité. A to chceme různýma způsoby podpořit a povzbudit. A naším cílem je najít podobně smýšlející lidi, setkat se s nimi, zhodnotit, jak na tom jsme, a říct si, co uděláme a za další rok se zase sejít a říct si, kde jsme a jak budeme postupovat dál, aby to nebyl prostě jeden výstřel z kanónu. Rozumím. Teď mi to došlo. A myslíme, že se nám by to mohlo i dařit, protože my se tím snažíme o tom mluvit už se studentama, snažíme se do toho co nejvíc zapojovat a myslím si, že máme někdy i dobrý ohlas a jedním z nejhezčích ohlasů pro mě je to, že my máme kampaň na HitHitu, kde sbíráme peníze a nabízeli jsme tam procházku s architektem po Karlíně. A třída se složila, že chce prostě se projít Karlínem, protože a odůvodnění bylo, fandíme vašemu projektu, nebo našemu projektu, fandíme společensky prospěšnému podnikání a chodíme do školy do Karlína, chceme se něco. To je skvělé. To mě vyrazilo, to bylo krásný. Je hezký, že vlastně to v nich probouzíme a ono to v nich je. A oni vlastně, my chceme vytvořit komunitu a oni si teď vlastně vytvořili mikrokomunitu a složili se na to debatu. Hezký, to nádherná tečka. No to je právě, ono to tam je, ono to chce probudit. Tak děkuju. Tak my taky děkujeme. Tak písemka, zkoušení.